Jeden z mnoha příběhů prusko-rakouské války roku 1866 znovu ožije už tuto sobotu v Cerekvici nad Bystřicí v rámci letošního 155. výročí bitvy u Hradce Králové. Nenechte si ujít program vernisáže obnoveného obrazu, který odkrývá příběh mladého rakouského podporučíka Eugena Sauerčáky von Nordendorf. Ten se stal jednou z tisíců obětí nejkrvavějšího střetu bitvy u Hradce Králové. Matka padlého syna namalovala obraz na jeho paměť a nechala jej umístit do cerekvické hřbitovní kaple. Obraz se dostal do muzejních dílen na podzim roku 2020 za účelem restaurování. Byl nalezen na půdě zámku v Cerekvici, takže podle toho teda vypadal. Program vernisáže začíná v sobotu 19. června v 10 hodin. Otevřením kostela zvěstování Panny Marie za účasti vojáků v historických uniformách. Podrobnosti naleznete na stránkách koenigrec1866.eu, kde jsou i další informace o vzpomínkových akcích k letošnímu 155. výročí bitvy u Hradce Králové.